Ahoj všichni, vítejte u mého dalšího videa, které mělo být původně něco úplně jiného. Plánoval jsem tutoriál, ale dostal jsem mě nečekaně možnost uspořádat pro vás takovou mini soutěž, a to sice o jeden lístek na skvělou akci Game Weekend, která se koná 3. až 6. března tady v Praze. Dole v popisku videa najdete odkaz na jejich stránky, takže se určitě koukněte, pokud nevíte, o co jde. To bylo dobrý. Takže, jak bude tahle soutěž probíhat? Princip je vcelku jednoduchý, a to sice, že tohle video musíte sdílet a na Facebooku, kde je umístěný tohle video na mé stránce, musíte do komentáře nahrát svoji selfie u počítače. Asi se ptáte, proč takhle divný pravidla, a to sice proto, protože jsem nikdy soutěž nepořádal. Ať jsem dělal, co jsem dělal, tak jsem nemohl vymyslet žádnou normální soutěž, do které by se mně samotnému chtělo. Napadlo mě třeba fanarty, ale já osobně bych asi měl problém se do toho přinutit, takže jsem se trošku bál, abyste vy neměli ten samý problém a pak mi nepřišly prostě 1-2 obrázky a musel jsem to odvolat. Tahle soutěž potrvá do konce ledna, a říkám konec ledna, protože zrovna teď netuším, kolik má leden dní. Takže posledního ledna samozřejmě shrnu všechny lidi, kteří sdíleli na Facebooku tohle video, jdeme dohromady a vylosuju jednoho náhodného věrce toho lístku. Samozřejmě proto, abyste byli zařazen do losování, musíte mít splněny všechny požadavky, což jsou jenom 2, sdílení a selfie. No a to je pro tohle video všechno, takže se nebojte zúčastnit se soutěže, nahrajte tam selfie, jsem zvědavý, kolik z vás se zúčastní. A já už budu končit, takže zatím ahoj. Může mi někdo poradit, co mám dělat? Krom toho netočit videa, to nebo ne. Já prostě nevím. A já už jsem sakra, a už fakt ztracený. Já už to kašlu. A zase jsem to posral. Ahoj všichni. Naschledanou.